wspaniale zebranie. A když jsem vás tady před rokem tak slavně zajal? Když jsem tady před rokem zajal já vás. Jeden den vyslychá Giacomo Marcella. Co jste tohle? A druhý den Marcella Giacomo. Je tohle vaše vrašna? Zahodí tu svoji šabli, zapomene na to svoje zbytečně dlouhé jméno a půjde se mnou do mého mlejna. Mlejt moje obilí, okopávat moje vinice, starat se o naše děti a vůbec začne žít tak, jak musky žít má. Tak, jsem konečně tady. Na trochu vína? Já jsem sama. Vy jste sama. Tady všude bývalo bojiště. To znamená, tak trochu vstoupit do té hry a použít i její zbraň. Konečně sami. Měl bych to, co chci mít. Podívejte se. Konec výslechu. Zaplať pánu.